No, můj slib. Jsem na řadě. Ale slova mi nestačí, Sáro. Jak mám popsat, jak hluboce tě miluji? Nebo mé sny o naší budoucnosti, či to, že za tebe budu každý den bojovat, nebo že naše děti budou malí superhrdinové s pláštíky a budou chránit svět. Slova to nevyjádří, nezvládnu to, slova nestačí, takže žádné sliby. Radši ti to budu celý život denně dokazovat. Na to se spolehni. Perfektní. Bereš si, Charlesi Bartovský, tuto ženu za svou právoplatnou manželku? Ano. A bereš si tohoto muže? Ano. Dobře. Tak z moci mě svěřené Mezigalaktickou federací planet vás prohlašují za manžele. Polibte se. Pojď sem. Věř mi, Čaku. Jeden pro druhého. Jsme to pravé. A já chci strávit zbytek života s tebou daleko. Od všech i od špionského života. Miluju tě. Miluju tě, Čaku. A na tom se nikdy nic nezmění. Cítím se jako, chci být James Bond. Víš, jako ten muž, který stojí na balkóně s tebou právě v tento moment. Nezamilovala jsem se do Jamese Bonda, ale do tebe. Vítej do rodiny. Na letiště, dobrý muži. Morgane, kam se poděl řidič? No, řidič jsem byl vždycky já, Čaku. Činí mi trochu potíže tě pustit. Zvedni tu přepážku, ano, kámo. Jak si přeješ? Jak si přeješ? Paní Chucka Bartovského. Pán Sáry Volkrové. Chuck Bartovský, šťastně ženatý muž, co si přeješ, Morgane? Promiň, ale svatbu jsme nestihli. Avšak místo sebe jsme poslali dárek. Dostali jste ho? Hartley, o čem to mluvíte? Mrkni pod sedečku. Jen maličkost pro syna mého nejlepšího přítele a jeho ženu. Využijte to rozumně. Mnoho štěstí. Cože? No ne.